Ještě hodně sportu v závěru nebo druhé polovině 80. let. No a teď už Felicie, Zdeňka Václavíka a Václava Hajka. Jeho soupeři ze třídy, když vyjmenovávají své soupeře, tak říkají Martin, Petr a pan Václavík. Prvo další Felicie. Yeah.
Letos i oni tady bramborový, takže bohužel pohárky to Zdeňka s Vaškem nebudou. 4. je 14, ale musíte přijít příští rok znova a ty pohárky si vybojovat. Zdeněk Václavík, Vašek Hájek, budeme se na ně určitě vždycky těšit.